Vážení cestující, omlouváme se za zpoždění vlaku. Důvodem zpoždění je křižování vlaků na jednokolejné trati. Příčina zpoždění vlaku vznikla mimo území České republiky. Cestujícím se omlouváme. Vlak je zpožděn z důvodu poruchy zabezpečovacího zařízení. Vlak je opožděn z důvodu výluky na trati. Vlak je opožděn z důvodu čekání na přípojný vlak. Vlak je opožděn z důvodu mimořádné události na trati. Vlak je opožděn z důvodu mimořádné události ve stanici. Vlak je opožděn z důvodu hrozby umístění bomby v prostorách Českých drah. Vlak je opožděn z příčin zavíznění cestujících veřejností. Zpoždění je způsobeno přerušením dodávky proudu. Příčinou zpoždění je závada na trakčním vedení. Za vzniklé zpoždění se omlouvám. Vlak je opožděn z důvodu zásahu policie. Příčinou zpoždění je obrat soupravy od zpožděného vlaku. Zpoždění je způsobeno výtržností ve vlaku. Zpoždění je způsobeno výpadkem napájení trakčního vedení. Cestujícím se omlouvám. Vlak je opožděn z důvodu uvíznutého vlaku na trati. Vlak je opožděn z důvodu technické závady na vlaku. Příčinou zpoždění vlaku je stávka českých železničářů. Příčinou zpoždění vlaku je stávka slovenských železničářů. Příčinou zpoždění vlaku je stávka německých železničářů. Příčinou zpoždění vlaku je čekání na zpožděný přípoj v rámci integrovaného dopravního systému. Důvodem zpoždění je předjíždění vlakem vyšší kategorie. Příčinou zpoždění vlaku je opožděný příjezd autobusu náhradní dopravy. Vlak je opožděn z důvodu zákroku policie České republiky. Vlak je opožděn z důvodu živelné pohromy. Důvodem vzniklého zpoždění je oprava trati. Cestujícím se omlouvám. Příčinou zpoždění vlaku je nesíznost trati v důsledku silných porivů větru. Zpoždění vlaku je zapříčiněno nesízností trati v důsledku záplav. Děkujeme za pochopení. Zpoždění vlaku je zapříčiněno nekázní sportovních fanoušků. Cestujícím se omlouvám. Důvodem zpoždění je nehoda na trati. Příčina zpoždění vlaku je mimo působnost Českých drah. Cestujícím se omlouvám. Příčina zpoždění vlaku vznikla na území zahraniční železnice. Děkujeme za pochopení. Vlak je opožděn z provozních důvodů dopravce. Příčina zpoždění vlaku je mimo působnost správy železniční dopravní cesty. Cestujícím se omlouvám. Vlak je opožděn z důvodu předjíždění vlaku rychlíkem. Příčina zpoždění vlaku je mimo působnost provozovatele drážní dopravy. Cestujícím se omlouvám. Příčina zpoždění vlaku je mimo působnost dopravce. Cestujícím se omlouvám. Důvodem zpoždění vlaku bylo zajištění pomoci lékaře. Děkujeme za pochopení. Důvodem zpoždění je oprava lokomotiv. Příčinou zpoždění je krádež nosních lan trakčního vedení. Příčinou zpoždění je krádež zabezpečovacích kabelů. Vlak je opožděn z důvodu stavebních prací na koridoru. Příčinou zpoždění vlaku byl nutný zákrok složek hasičské záchranné služby. Děkujeme za pochopení. Vlak je opožděn z důvodu sněhové kalamity. Vážení cestující, omlouváme se za zpoždění vlaku. Rychlík číslo 865 Svitava linky R19 společnosti České dráhy ze směru Praha Smíchov. Pravidelný příjezd v 11 hodin 24 minuty, který dále pokračuje ve směru Brno hlavní nádrží, bude na svém příjezdu asi 10 minut opožděn. Upozorňujeme cestující, že ohlášená doba zpoždění se může změnit. Vlak je opožděn z důvodu výluky na trati.